Říkal jsem si, že kolet vlastně bude dneska ještě hodně. A tak se bych vám spíš prezentoval. Já učím docela dlouho už v Zušce a přišli jsme na to, že vlastně chybějí pořádné doprovody k lidovým písním, protože sice máme krásné sbírky i s klavírním doprovodem, a ty děcka to dneska nezaspívají, protože je to pro ně vysoko. Takže nakonec jsme se tak jako pomalu pustili do toho, aby vznikla vlastně nová sbírka lidových písní. A tyhle verze, co vám dneska zahraju, může se to k tomu zpívat, nebo to může být sólový klavír. Tak, začneme tak, když už jsme tak v takovém ročním období. Bude zima, bude mráz. Schovám se já pod hrudu a v jazyku
mě funguje strašně dlouho, měl jí rád můj dědeček. A já když jsem před nějakými 35 lety přišel předspívat do Kvínova dětského sboru, mě bylo tak 7, takovej, asi takhle velký jsem byl, tak jsem tuhle písničku zpíval na konkurzu. Tak vám ji rád zahraju.